Takže čau lidi, dneska tady máme Murder Mystery. Už rovnou hrajeme. Doufám, že nejsem nic, jsem innocent nebo nevinný. Jakože někdo už někoho zabil. Trošku to dáme dál. Překročíme. Jo. Ojojoj, bombito. Já. Ne. Tak co budeme dělat? My god, 9 lidí, jo. A já to budu hrát na čas, mě to nezajímá. Já jsem Goku, jo. Mě nemůžete zabít. Mě nemůžete zabít, jo. Bombito. Máskám to, Dáme to dál, lidičky, Se vyplatí. Lidi, jakože tak jsem si všiml, že tady je nový event. Já to moc nehrál. Já potom mám takový ty novské zbraně, protože mi to absolutně nevadí. Mám žádný schopnosti. A napište do komentářů, jaký byste hru chtěli hrát příště. Samozřejmě jmenuji se Peta podržitko 8410, kdyby někdo vyhrála. Zabila. Jo, zabila jsem vám říct, dejte like a odběr. Ať dosáhneme 500 odběratel. Moc vám jakože děkuju, že jste dali 480. Jako si jste dali 6 nebo 5. Ale nějak je to jakože dobrý, Jo, a Kristián Bomovo, dejte mu odběr a like, jo. I Adriánovi. Adrián Srámek, jo, mi někdo. Tak jakou mapu tady máme? Je takový mečik, jo. Bych chtěl taky. Škoda, ani nemám Robuxy. Šerifek, jo. Jestli nevíte, co je šerif, tak to je jakože, Tak šerif, to víte, co to je šerif. Já si musím zatancovat, jo. Pomoc. Lidi, omlouvám se, jo. To bylo nedorozumění. Fakt. Nedělám srandu. Já se schovám. To byla hrůza. Ať si tady umřít, Tak zaraz si zatancuju na tom stole, když mi to někdo jako nedovolil, ale se vysměju a jdeme tancovat. Tady tu mapu znám. Napište do komentářů, jestli tady tu mapu znáte. A dejte like, jo. A samozřejmě můžete si zahrát se mnou, mě to absolutně nevadí. Jo, říkáte si, mám odminulý skin, tak jsem si ho zpátky vrátil. Co je tady? Ještě, že tady je ta zabrana, málem by mě zrazilo autíčko, A tady to tady nebylo, Lidi, bylo to takhle to předtím. Jestli ne, tak dejte odběr. Jdeme plavat. Já neumím plavat vlastně. Fuj. To není moje lodička. Jak chcete odhlednout moji oblíbenou barvu, tak ji tady vidíte, jo. Tak se na ní sednu. Tak, sedím na ní. Jo, tady sedím.
Kdybyste chtěl udělat video o morčeti, který mám doma, jo. Že Stanka u něj a dělat docela bordel. Tak dejte jakože like. Jestli tady bude aspoň 5 lajků. Že vy na videa tam moc nekoukáte. Tak bych to radši udělal, no. Nebojte lidi, až budu mít 10 000, tak budu dělat lepší videa. A budu youtuber konečně. Zase Viktorio. A on to udělal na mě. A mě na mě udělal stojku. A on 300 kilo. Na mě neřešte. Ještě můj pupek, vidíte? Když mě poznáte v realitě, tak nechtějte fotku. Já jsem blíženec. Co jste vy, tak napište. Jste beran? Nebo váha? Nebo ryby? A musíš tak že na záchody. Co jsem byl lidi? Innocent? Tak dejte like, jo. Já jsem byl innocent. A musíte dát like. A já se bojím. Dejte like, aby mě nezabilo. I když vím, že se to stane. Ojojoj. Ne, já jsem youtuber a budu, ne. Já ti dám like na video. Tak nechtěla. Se zlomil páteř. V realitě má zlomenou ruku. Co bych měl jakože dělat? Já nejsem plešatej. Mám kamarád. Bombito. Dobrá ručička. Chcete další video? Chcete další video o Murder Mystery, ale s Kristianem? Jestli jo, tak napište do komentářů. A musíte mít 10 lajků. Chápete to? Ne? Co? A ne, kam mám mít? Jo, mám dělat Spidermana. Oj. Jak neumíš, co? Já jsem Spiderman, na mě nemáte. Jako jeden člověk na mě má. A jeden člověk, myslím, lidstvo. Pomoc, prosím. Dejte like, jo, prosím. A budu brečet jinak. Bo ze mě bude fizy. A chcete slyšet fizyho? Ne. Tak ne, no, dobře, no. Kde je ryba? Tak je to frajer, jo. A kdo je blíženec, tak je Spiderman, jako já. Pomoc. Lidi, dneska jsem udělal roštěp, můj první roštěp. Lidi, viděli jste to, můj první roštěp. No a tady to video končí, tak dej like a odběr. Čus. Čekám čus. A čus, bus, autobus. Říkal, no. Viděli jste to, ne, předtím. No. Lidi. Tak já jsem prohrál. Drží, mamo! Ojuju, bambito. Tady to je zabitý, bráško. Jestli máte rádi, tak nedejte. Dám si strandu. Tak můžete dát, co chcete. Nebo můžete dát odběr a like. To by si přál jakože nejvíc. To si přeju narozeninám, kterou jsem měl. A přeju si
Už tady chodím po druhý. Tak moje oblíbená barva je červená. Tam je červená, jo. Napíte se, proč zrovna červená? Už má hrát málo kluků. A taky mám červený outfit. Nebo avatar. Chcete vidět Spidermana? A ukážu Taryho. Jo. Tary. Já jsem tady. Čau lidi, dneska tady udělám backflip. Viděli jste to, no? Že to byl backflip. Že jo? Dejte like, no, jestli jo. Hurma. Vidíte, jak se jmenuje Hurma? Mapu Volta. Jakou mapu Volta? A budu volit Spidermanovou mapu. Už to je Spidermanova. Kdo vyhrál? Jaký Spiderman? Lidi, jestli mě sleduje, nevím, to je jedno. A jestli spolu hrajete se mnou, tak to je zabitý. Možná někdo mě uvidí ve videích. Tady tu mapu, počkej, koukněte se na tady tu mapu, jo, na tady tu. A teď se koukněte na tady tu. Je podobná? Přijde mi, že jo, a jsou tady nějaký nový mapy. Já jsem dát tuhle. Ne, tahle je nejlepší. Jdeme to trošku jako dál. No, dali jsme to dál a jsem Spiderman. Když mě teďka někdo zabije, tak máme doslova ukončit to video. Jo? A dobrý, jestli uvidím, nevím, jestli uvidím hnědou, video končí. Já se sradu, video končí, čus.